koukejte se na Francesca. Francesco slaví 50, každý mu chce dneska blahopřát, radost, zdraví, pokoj pravý a prostý mu. Děkujeme nám dobrému, za svou lásku usměv každému, za láskavo, za tvou zárost, za tvoji službu. Pozvedněme ruce k tomu, svoje srdce vám, lidmi a postě, ať jsme všichni jedno prostě směr. Dnes jsi vyšel sám, párem k nám přišel vám, vysvědčil pevně, že Bůh láska je. Distanční výuku máme, tvůj hlas z webu vždycky poznáme. Ani dálka, ani nemoc nerozdělí nás. Pána za tebe prosíme, když se srdce zhromadíme, ať sníže nám, ať tě vede stále jeho hlas. Zpíváme tobě v této těžké době hát, kde pán brání od všech selhání, přejeme svá. Tého ducha společenství jsme při tom, co spolu studají pokoje a rozdě. Kristus stál z mrtvých. Milí přátelé, bratři a sestry, chtěl jsem vám z celého srdce poděkovat za vaše blahopřání, zprávy, dárky, videa, ale především za vaši blízkost a lásku navzdory vzdálenosti, kterou musíme kvůli covidu dodržovat. Jsem si jistý tím, že Pán nedopustí, aby pandemie trvala ještě dlouho. Modleme se za to, aby do Vánoc byl virus poražen. Abychom se tak mohli opět společně setkat a ve svobodě oslávit Pánovu věrnost a děkovat mu i za těch 50 let života, které mi dal a z nich jsem víc než polovinu prožil v komunitě. Dostal jsem mnoho darů a také tuto lahev Montini výtečného šumivého vína, která vydá za 12 lahví. Jak vidíte, ještě jsem ji neotevřel, protože chci počkat, až to bude možné, aby ji otevřel spolu s vámi se všemi. Díky za to, že jste mě přijali. Nosím vás všichni ve svém srdci. Brzy naschledanou. Arrivederci. Vy vyhledáš slova. Kristus stál smrtí. Na nedělní video. No. A víte co, dějte si, co chcete, už jdu. A také tuto láhle. Ještě jsem neotevřel. Jí. Ještě jsem neotevřel. Jí neotevřel. Jí. Výtečného šumivého vína, která vydá za 12 lahví. Víte, výtečného šumivého vína.
Jo, dotýkej se jí. Je vidět, že jí máš rád. Dostal jsem mnoho dálů. Vytečného šumivého vína. Tedysko znišť. Já znišť. Jak vidíte, ještě jsem neotevřel. Jí. Diablo deso. A z nich jsem prožil víc než polovinu v komunitě. Brzy naštvány. Nosím vám všichni ve svém srdci. Nosím vám. Váš. Nosím